Dneska vám ukážu, jak se správně naklepávají řízky. Ale mezi tím dejte like, odběr mýho kanálu Profimen. Sledujte mě, prostě lajkujte videa a bude to perfektní. Takže já si tam ještě jednu misu. Tak. Teď mám kolu. Je dobrá. Takže dosypeme si sůl. Paráda. Jde to dobře. Tak. Budeme potřebovat paličku na maso. A teď to maso, já to nahodím sem, toto je pro psy, to se bude obalovat zvlášť. Já to nahodím sem, je to nakrájený. A je to jakýsi mokrý. A já to naklepu, jo. Já to teď naklepu, takže s dovolením asi podám ještě malou misku. Já tady mám 3 okrajené řízky, tam mám pro potkány, protože potkán nechce ty tuky jíst. Takže tyhle si řízky já udělám pro potkány. Takže pojďme se dívat. Logo to stříká. Teď to osolíme. Ho. Jo, dívejte se, normálně solím, jo? Vůbec se toho nebojím. Jo, solička malička. Tak, tohle to mám pro moje klísy. To dám zvlášť, jo? No a teď budu klepat normální řízečky zase. Takže s dovolením. Tak, jedeme dál. Já ty řízky hodně rozklepávám, protože mě nechutnají ty řízky, jsou vysoký. Mě dřív chutnají vysoký řízky a dneska se mi to právě nechutná. Jak ty seš na tom? Co ty máš rád? Taky tenký. Takže tenký řízek je dobrý řízek. Mm-hmm. A zase to nás... Pojďme z druhé strany, já mám opačně ruku. Mm-hmm. Že jo, že to připadá, že jsme někde jinde. Vlastně. Že jsme úplně na jiném stavu. Tak, dívejte se, dám to sem. Vemu palicu a teď se dívejte. Když tohle co tady položím, takže do toho budu takhle bušit. A už to nemusíte otáčet, to je zbytečný. A teďka to prostě jenom osolíte. Jo, a je to. A zase to dáte do mísy. No a takhle ten proces pokračuje dál. Jo, vemeš řízek. Naklepeš, jo, naklepeš. Vemeš další řízek, zase. To samý. Jaký jsou podle tebe nejlepší řízky? Vepřový nebo kuřecí? Kuřecí. Z jakého důvodu? Jsou chutnější. A v čem jsou chutnější? Není ten tuk nebo no, co? No, nejsou tam ty tuky a i to maso lepší. No, nevím, já mám radši vepřový. Jaký máte rádi řízky? Napište mi do komentů. Jeden a druhý. Je to tak, já to takhle dělám a jsem fakt výborný, jo? Takže dejte si záležet, když já ty řízky, že je to fakt hustý. Je to hustý, jo? Vemete, dáte na sebe a dáte zase do mísy, jo? Tak. No a jdu dál, no, vida. No a potom vám natočím, jak je smažím. Obalovat asi nebudu, to je moc práce na mě. Tak, dívej na to. A zase jedeme, osolíme. Kdo máte rádi, můžete ty řízky opepřit, jo? Někdo to pepří, jo? Klidně si ty řízky opepříte, vemte pepř a nahoďte si to tam. Jo, právě to tak líbí, ty vole, fakt. A jsou fakt hezký, jo? Můžete si to opepřít. Ale já to nepepřím. Jo, někdo to má rád, někdo ne. Je to z kotlety. Je to vepřová kotleta. My řízky z krkovičky nejíme, protože to je takový hodně tlustý. A my jsme hubení, právě my hubneme do plavek všichni. Jo, takže to je důvod. Ale řízek z krkovičky je dobrý, někdo to říká. Mě už to nechytná. Já jsem to kdysi jedl. A dneska už jsem to přejezený, takže finišujeme poslední 2 kusy. 4. 4 za 4. Tak, poslední 2 kusy. Dívejte se, takže osolím.
Hopinky, supinky. Tak. A mám to vlastně hotový, teď to dám sem. Takže to mám připravené. A teďka tady mám takový ty odkrájený ty tuky, jo? Takže ten tuk trochu to buchnu, jo? A to mám pro potom psy. Pro psy. Tady mám ještě kousek. Jo, to je brutál. A nebo to dáte někomu za trezor, když vás naštve. Tam, jak vám přijde na návštěvu, tak mu dáte, takový řízek. Slyšel jsem ty vole, slyšel jsem. No já taky, jak kdyby to bylo za mnou. Jak kdyby tady byla nějaká krysa. Takže takhle to vypadá. Já se teďka umím ruky mezi tím. Pak si to ukážeme. Ukážeme si, jak to vypadá. Tak, teďka se musím klasicky utřít. No, vypadá to dobře. Ty vole, Čočkin, co tam vidíš jako? No. Čočkin? Mhm. Co? No, vidím tam, že nějaký chloupek. Jo, Pepanův chloupek. Pepanův chloupek tam žádný není, prosím tě, to jsou kecí. Takže máme to takhle, to vypadá, jo? Když jsem to vlastně udělal, tak máme to naklepaný. No, a teď nemám co dělat. Takže? Sisníš křupky. Sisním křupky. To je nápad, vám ukážu, jak si křupka líjá, fakt jako vážně. Vemete si mísu křupek, umíte to jíst, dáte to do ruky, vemete křupku a tak. No, tak vlastně to je jich hodně. Co vám to připomíná? A co to máš za křupky? To jsou křupky, potom dívejte. Ježíš, příživník. Pane Bože. Ty vole, ASMR. Příživník. Ne? No, to je mistr. Lidi. To je mistr. Kašu na křupky. Tady já se samorou, tím dejte sledování, like, odběr, mějte se krásně a ahoj u dalšího videa.